Jsi v pohodě? Já si srážím obě. My jsme ale z Bangladeše. Hele, já opravdu zavolám policii. Tadyhle by... Vážně. Tak je zavolejte a zavolejte na autobusy. Policie není nutná. A vy nemáte náhubek na toho psa? To je taky trestná věc. Ano, ano. Mě může pokousat, já si taky zavolám policajty. No, jen, já by vás tak zažaloval. No. Tam je budka, tohle. Že já mám buči mobila, počkejte, já vám dám telefon.